Ahoj! Dneska točíme další video a to 26 faktů o nás. Já začnu. Jmenuji se Jana. Jmenuji se Aneta. Je mi 14 let. Je mi 12 let. Chodím do 9. třídy a po škole bych se chtěla věnovat veterině. Chodím do 7. třídy. Moje přezdívka je Kinder nebo Jenda. Moje přezdívka je Wondy. Ráda spím. Já ráda tancuju. Ráda se bojím a koukám na horory. Jsem lenivá. Nosím kontaktní čočky nebo brýle. Moje nejlepší kamarádka je Janička. Každý, když jdu na tábor, tak si zapomenu aspoň jednu důležitou věc. Nejlepší kamarád je Honzík. Když jsem byla malá, bydlela jsem v Německu. Nikdy nepoznám ironii. Můj nejlepší kamarád je Venca. Tancuju už 7 let. A moje nejlepší kamarádka je Anny. Chci se naučit na longboardu. Chodila jsem tancovat před rokem a tancovala jsem 4 roky. Když jsem byla malá, tak mi rodiče říkali rákosniček, protože jsem měla hodně kudrnatý vlasy a takhle nahoru. Můj teďka bydlí v Německu, takže tam jezdím každých 14 dní. Moje oblíbená skupina je One Direction. Máme 2 kočky. Když jsem byla malá, tak mě bratranec pořád strašil hadicí a od té doby se bojím hadice. Ne, bojím se pavouků, tmy, našeho keře v baráku. Když jsem byla malá, tak jsme měli u taťky krávy a tahala jsme za ocas. S Jančkou jsme se seznámili v létě. Mám ráda Jasona Biebera. Když jsem byla malá, pořád jsem do vany dávala mýho kocoura, aby byl mokrý. Když jsem byla malá, tak jsem vždycky zničila každou panenku, co jsem dostala. Ráda říkám před třídou referáty a takovéhle ty věci. Hraju už rok na piano. Až vyjdu z 9, chci na moderátorku. Když jsem byla malá, tak jsem ráda vyšlapovala hovna od krav. Mám nosit brýle na čtení, ale nenosím je. Mám jednoho vlastního a jednoho nevlastního bráchu. Když jsem byla malá a bála jsem se jít na záchod, tak jsem si brala sebou kocoura. Vždycky jsem si přála ségru, ale mamce se to nepovedlo. Dřív jsem bydlela ve Strunkovicích. Jako malá jsem se bála Harryho Pottera. Jako malá jsem ráda vařila z nějakých koření, nějaký nápoje. Každýho, kterýho znám, tak je vyšší než já. Nikdy neusnu bez televize. Jako malá jsem u tety sbírala žáby. Nenávidím horory. Pak se hrozně bojím. Když jsem byla malá, tak mi rodiče říkali Myško. Už jsem zkoušela vodnici, citronovou příchuť a myslela jsem si, že je jednoduchý udělat kroužky. Jako malá jsem jezdila na koni. Když jsem byla malá, tak jsem ráda vyšlapovala hovna. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like A odběr. Ahoj! Tak ahoj. Progress march on.